Vůbec první kulturní akcí, která se letos v Dolních Dunajovicích po rozvolnění epidemiologické situace uskutečnila, byla 10. přehlídka otevřených sklepů. Lahodné víno a malebné výhledy přilákaly návštěvníky z celé České republiky. Letošní jubilejní ročník byl výjimečný kromě jiného také tím, že část výtěžku věnují místní vinaři obcím zasažených tornádem. Rozhodli jsme se vlastně, že ještě to nemáme dořešené, že budeme jako věnovat určitou částku peněz tady tím postiženým obcím, s tím, že každý vinař má ještě možnost vlastně darovat, nebo lidé, účastníci se této akce mají možnost darovat kupóny, které mají na nákup vína, ale pravděpodobně jako si myslíme, že spíš to podpoříme jako sami vinaři. Jako každý ročník, také ten letošní se odehrával nejen v Dolních Dunajovicích, ale také v Březí. Návštěvníky mezi obcemi převážela kyvadlová doprava. My jsme jako první zamířili do vinařství Mlýnek. Je to, dá se říct, rodinné vinařství. Nechci říkat tradiční rodinné vinařství, protože přeci jenom tam ta tradice byla přerušená do zavedeného režimu a tak nějak jakoby já jsem jako první zase opět začal vinařit. Začali jsme samozřejmě s 1 hektarem a teď jsme se rozrostli na nějakých 8,9 plodných vinic a jak jsem říkal, prostě soustředíme se tady na ty 3 odrůdy, Vrdlínské zelené, Riesling vlašský, Riesling rýnský, ale myslím si, že hlavní domenou v budoucnosti bude jednoznačně Riesling vlašský, který myslím si, že máme s ním celkem velké úspěchy, jak u nás, tak i v zahraničních výstavách a potvrzí to i zájem obchodníků, kteří vlastně tady tuto odrůdu převážně upřednostňují před ostatníma. Kromě vína si návštěvníci mohli vychutnat doprovodný program v podobě hudebních kapel a cymbálových muzik. Nechyběl ani gastronomický zážitek v podobě místních specialit. Pořadatelé si navíc připravili jednu novinku. V dřívějších letech byla taková koncentrace těch vinařství třeba ve Sklepní ulici a v letošním roce už se vlastně všechna vinařství prezentují přímo ve svých sídlech, takže díky tomu je to takové roztažené po celé vesnici, je to taková, jak bych řekl, turistická procházka, příjemná, tady zvlášť od sklepu je krásný výhled na Pálavu a myslím si, že to je docela jako příjemné. Akce se zúčastnila nejen členská, ale také hostující vinařství, takže si milovníci vína měli opravdu z čeho vybírat. Myslím si, že těch lidí je tady poměrně hodně dneska, tím, že vlastně těch vinařství, které se toho zúčastní, je 18 členů plus někteří přidružení jako hosté, tak se to rozprostřelo a vypadá to velice zajímavě. Počasí se nám vydařilo, takže dobré. Letošní účast je vlastně pro nás stejná jako ty ročníky předešlé, tím, že limitujeme počet vlastně účastníků na akci už asi 5 let, tak my máme vlastně účast stejnou jako každý rok. A jak jubilejní ročník hodnotí návštěvníci? Jednak mi chutná dobrý víno, samozřejmě. Pak tady člověk potká hodně dobrých lidí, s kterýma se dá bavit a je tady legrace. My tu jsme asi po třetí za sebou, takže to je docela pěkná akce, kromě teda asi rok a půl zpátky už to nefungovalo, že jo? Protože kvůli koroně nefungovalo, ale letos to je dobrý, že tady je míň lidí a je to docela slušný tady, no. A co je ten důvod, proč se sem rádi vracíte? Víno. Fakt víno. A samozřejmě ty lidi tady, to je krásný lid tady je. Kdo vám vyrobil tyto krásné trička? To byl váš vlastní nápad? Ano, my jsme si vyrobili včera večer, že jsme si řekli, že bychom chtěli nějaké stejné trička, tak jsme včera udělali takový workshop a udělali jsme si trička. A já se vás zeptám, vy tady nejste místní, co se vám tu nejvíc líbí na této akci? To, že tady je hodně dobrého vína. Skvělá atmosféra. A prostředí krásné. Největším tahákem dunajovských vinařů je Riesling vlašský. O jaká další vína byl velký zájem? Vlašák, ten, jak se říká, teče proudem. A potom takové spíše ty odrůdy tradiční, jako je Veltlín, Silván, Millerka a tak dál. Naše vinařství se soustředuje hlavně na Riesling vlašský, Riesling rýnské a Veltlínské zelené, ale samozřejmě ta odrůdová pestrost je tady obrovská. Jo? Díky našim předkům, kteří tady vysazovali spousty jakoby druhů, tak dá se říci, že tyto vinice dále zůstávaly a dle nich v podstatě máme odrůdovou skladbu postavenou. Takže samozřejmě my vyrábíme více odrůd, ale říkám, z 80% máme postavené na těch 3 odrůdách, ale po poslední dobou je hodně populární Pálava. Převážně dobře se prodává rulánské bílé a rulánské šedé, kterému se tady taky na Mikulovsku daří. Jo, a samozřejmě potom jako takový koncový produkt jsou i červená vína. Z Dolních Dunajovic se s vámi loučí Regionální televize Jih.